Věděli jste, že lidé už nechodí na poštu, protože musí, ale protože chtějí? A proč? Na téměř 2500 pobočkách si nyní mohou vsadit oblíbené hry Sasky. Sportku, Eurojackpot, Šťastných 10 a Euromiliony. Zvýšili jsme počet přepážek označených sázkové hry. Takže už teď nemusí čekat dvě fronty, aby mohli poslat balík a vyhrát balík. U přepážky jednoduše požádejte o náhodný tip na svou oblíbenou hru, se kterým máte mimochodem stejnou šanci na výhru jako s vlastními čísly. A jste ve hře o miliony a miliardy. A až příště půjdete na poštu, třeba si konečně odnesete pořádný balík.